Ahoj všichni, já vás vítám u dalšího videa. Dneska jedeme pro zrcadlovou skřínku, starou, k babice. Tak se na to strašně moc těším, až ji přivezeme, až ji budeme mít u sebe v ložnici. Uvidíme, co zase přinese čas a co vám natočím. No. Já se tak těším, za chvilku už budou Vánoce, to nevím, kolikátý poslední video před vlogmasy tohleto je. Protože pak už bych chtěla točit vlogmasy ještě. Bude to určitě strašně náročný, ty vlogmasy, já si na sebe možná šiju trošičku bič. Ale uvidíme, jako odhlasovali jste si, že chcete, tak snad jako mi to vyjde vycházet, aby vycházelo každý jako den jedno video až do Vánoc a snad jako budu mít o čem točit, protože mi fakt přijde, že jako za ten jeden den toho až tolik nenatočím, no tak jsem fakt na sebe zvědavá. Já si přivezli zrcadlovou skříňku, veď vaší. Od babičky. A teď co děláme se skříňkou? A co děláš? Umeju. Ty to umeješ? Jo. Jo. Ještě. Chceš písek ještě? Jo. Tak jo. Tak my teď tady s Vašíkem mejeme skříňku. A přijde k nám do ložnice, viď? Jo. No, hezký, teče to všude. Proč to tam vždímeš na to? To je lepší? Jo. Tak je to lepší vaší? Umeju tohle. To umeješ, jo? Co? Umeju. Jsi ale šikovnej. By ti to vydrželo ještě třeba 15 let. Tak Tereska a její první příkrm. Je to dobrý. Jo. No, to je bašta, viď? To je bašta. Je to dobrý. Mňam, mňam, mňam. To máš jablíčko, viď? A teď tatínek a jeho oběd. Vypadá spíš jak strýček pochováč. Žebíček je zdravej na nachlazení. Jablíčko obsahuje hodně vlákniny. A nejlíp mluví náš táta. No, dneska mi to jde. A dneska už to jde. To včera bylo hůř. No, mluvíš, jak jsi to říkal, mluvíš jak buzík. To nemůžu vydat. Mluvíš jak buzík, co když na nás nějaký kouká. Tak nás kouká buzící, no, tak mě mluví o to radši. No ale tak jako, aby jsme neurazili, že jsem řekla, že mluvíš jak buzík. Ne, to neurazíme. Ne? Ne, ne. Mluvím prostě jako chláp dneska. No. Prostě prčasnáva. No, já jdu teďko uklízet troubu, že jo, protože nekoukejte na ten bordel, počkejte, nekoukejte. A tady koukejte na naší špinavou troubu. Jdu teďko mít troubu, jak jinak, než zkoušet Euronu, takže to i testuju. Jdu si to právě dělat, teďko jsem to nafotila na své stránky, na to prostě čistě, co mám na Instagramu. A jdu to vyzkoušet, no. Má se ta trouba trošičku předehřát maliličko, jenom aby byla jako zavlažená. Tak jsem na to jako zvědavá. Tak jsem ji teďko trošičku zapla a uvidíme, až se nahřeje, jestli to půjde dolů. Chcete to taky vidět? Já vám to asi taky ukážu. Protože co byste jiného u mě mohli vidět, když jsem pořád doma. Hlavní můj účel nebo úděl doma je starat se o děti, rodinu a trošku občas uklidit. Veď? Jo. Jo, jsi tě to nezabral. Máš recht? Mám recht. Ale můžu moc křičet. Tak nekřič. Nás toto... tě to nezaostří, protože to zaostřuje mě. Protože zaostřuje ten foťák to hezčí vždycky, víš.
Tak sama jsem na ten zázrak zvědavá, jo, takže jdeme na to. Pořádně to potřepu. Já si pak ještě asi pomůžu houbičkou. A jsem na ten zázrak teda zvědavá. Tak jsem to tam naťupala. Nastříkala jsem to, pak jsem to... Kde to je? Pak jsem to naťupala. A uvidíme. Uvidíme, co to udělá. Teď jsem si udělala kafe. Jdu si vypít kafe a pak to setřu za půl hodinky. Krásný den všichni, já vás zdravím. Dneska je ten den, kdy Vašíkovi dárky, které máme, připravujeme, aby byly funkční, takže do nich dáváme baterky. No a já si úplně nemyslím, že bude funkční, protože Vašek už se tady jako hraje čtvrt hodiny s autem, který mu samozřejmě vybíjí, že jo. Takže myslím si, že až to Vašík rozbalí, tak to nebude fungovat, protože to nebude obytý. Ale je to úžasný. Normálně. Nevím teda, kolik to stálo, ale 4x4, pak to má starší náhodu 4x4, normálně má dva motorky na těch, na kole. Pak je to pecka. A já tady uklízím, vařím a dala jsem mu za úkol, aby připravil ty dárky. A on se místo toho tady hraje. Občas mi to převrhne, jo. Ta dneska se vzáde houpe, já s ní vařím. Ale je to perfektní. Je to perfektní, no. Občas jsou ty chlapy jak malý. Já mi to vždycky spadne na to mrvá. A on to má pak skutečně dva motýky. Já tam vybitý už, no, jsem se s tím už dlouho hrál. Tak dneska máme k obědu ptáčky a Tereska má k obědu jablíčko s hřebíčkem uvařený. Máma krmí. Nemá moc velký hlad, to vypadá. No, tak my jdeme jíst. Já už se těším, neměli jsme tak rok. Akorát vyrážím s Tereskou do města. Je teda pěkná zima a už je odpoledne asi 3 hodiny. Jsem teďko vyzvedla Vašíka ze školky, aby nemusel venda, protože je nakřápnutý, není mu moc dobře. A jedu teda koupit ještě nějaký dárek, potřebuju koupit. A já to nechci kupovat moc v prosinci. Vaška si vyřeším asi nějak přes internet. A jinak ty dárky asi nebudu moc jako řešit úplně. Vašíka malýho mám, Vandu taky, s tou pojedeme asi nejspíš na Zličín po Vánocích nakupovat, až budou slevy, a velký Vašík, ten má už něco vybranýho, takže uvidíme. No a já už jedu, tak se vám ozvu, co jsem nakoupila, možná vám něco ukážu, uvidíme, jak bude točit, protože teď už bývá hodně lidí všude. Já zastavím a ona prdelka spí, no nic, jdeme nakoupit, jdeme do Kauflandu. Tak to taky vezmu na košík a i to je jedno, ona to má na salámu, jestli spí v autě nebo ne. Kamera? No já natáčím, to je foťák, ale tam můžeš i natáčet. Jo. No. A bere to i zvuk? Bere to i zvuk, já s tím natáčím videa. Normálně na YouTube, viď? Dívej se.
Takový hazlík. To nás děda nesleduje na YouTube? Co? Nás velký YouTubery? Veď? Já nemám YouTube. Máš YouTube? Jo. To je na www.čková stránka. Veď? My tam točíme. Sebe. Že? Co děláme? Jak se máme? To potřebuji notebooka, ne? Nepotřebuješ, tam dáš www.youtube.com a najdeš si tam mámu naplno, to jsem já. Už mám 8000 sledujících. Jo. Ne, aby tě to nevím. Podívej se, jak se... Nenažraná babičky polívky. Tak to já tě dám domů, jestli chceš. A natočíme se s Tereskou a takhle točím doma, jo? Takhle se to dám a řeknu třeba, teď jsme u babičky a koukáme na mý video. No, a takhle točím. Je, takhle vysvětlujeme, co je YouTube, veš? Karinko? Kdo to tam je? Kdo to tam je? Takže tenhle záběr dám do příštího vlogu. Jak tě najde další uživatel? No buď na mý video narazí, anebo se mě vyhledá. Buď třeba ho zajímá nějaký video, který jsem točila, takže ho třeba chce zjistit něco o těhotenství. A já když natočím video o těhotenství, tak ho třeba nazvu těhotenský deník a ty lidi si napíšou třeba těhotenství a můžou na mě narazit. A když je zaujmu, tak mi třeba dají ten odběr. Větnamský, ale přitom bylo větnamsko-český. Prostě závitky v rýžový tocce, co na rýžový tocce, no už pojedem. Je to něco po češtině, já tam nedávám jeda a šlo u konic, takže to je takový. Neslyšíš video, anebo mě, vej? Ještě tady přišel balík, prosím vás. To jste nevěřili, jaký balík nepřišel. Je to divný koukat na sebe a bude to ve vlogu. Koukat na sebe a točit. Mámo, já ani nevíme, co máme baráku. No, ani nevíte, veš? No. Takovou techniku, no, okej. Ekologický a je to od českých. Eko. Tyrý. Chceš to užít, sej? Dneska slaví Vaškovo tatínek, nebo dneska. Dneska slavíme s Vaškovo tatínkem 70. Ale teda narozeně nebude mít až díl. Já jsem se včera neodličila, koukám, že to mám tady rozmazanou řasenku. To prostě chceš. No to je jedno, už jste stejně zvyklí. No a dneska právě budu dělat chlebičky, nějaký jednohubky a mám rozdělaný dort medovník, tak ten potřebuju dodělat. Takže je toho opravdu hodně. No a zítra se teda chystám na Moravu. K Hodonínu, do Kyjova. Jedu s Tereskou autobusem, takže to bude dobrodružo, natočím vám z toho vlog. Nevím, jestli vyjde jeden nebo dva, uvidím, kolik bude záběru. No a teďka už jdu něco dělat, protože potřebuji promazat ten medovník, aby se do odpoledne uležel. A my to máme takhle, jo. On teďka prostě nechce jít k narozeninám, nedokáže se říct co. My sami nevíme co. To prostě kromě nějaký kosmetiky nebo tak, jenže už jsou to chvilku Vánoce, že? Takže to musíte vymýšlet jako k narozeninám a k Vánocům. A teď jako vymyslete něco, že? Takže je to takový jako náročnější s ním. Takže jsme domluvili, že mu ustrojíme hostinu, aby se o to jako nemusel starat, protože nás chtěl zvát na hostinu, že by udělal oslavu. No a my jsme řekli teda, že to uděláme za něj. Tak to aspoň tak. Takovej tip pro ty, co neví, co koupit svým příbuzným. Tak jim udělejte prostě hostinu, oslavu a ať se nemusí o nic starat. Takhle to budeme řešit my, když pro ně jakoby jeden dárek máme. Právě všechno chystáme, Venda mi pomáhá odmývat nádobí a já teďko tady mám rozdělaný medovník, já vždycky obráceně ty ruce ne, medovník, nějaký pomazánky, budu dělat plněný bagetky, česnekovou, vajíčkovou pomazánku, já vám to pak všechno ukážu. No a doufám, že to do oběda všechno stihnu, ještě musím teda udělat oběd, budou dneska špagety a máme zbytek ptáčků, takže se to takhle dojí, tak musím stát úplně v kuchyni. Talíř? Jo. K čemu talíř? Což talíř? A plastovej? Plastovej. Máme plastový talíř. Máme asi jednu hodinu, kluci hrajou tady florbal. Doufám, že mě trefí. Já to si jo!
teďka to vzádu konečně. Jo! No a já už budu mít hotovo. Tady ještě dodělávám teda šneky. Z listového těsta. No a jinak mám teda medovník, mám tady nějaký bagetky, vaječňák, velmi důležitý, hodně rumu. A tady mám dvě pomazánky, takovou vajíčkovou a česnekovou. Jo! No a oběd už máme po obědě, takže to je v pohodě. Tady, já už nezáčím. Já jenom, že došly rohlíky. Došly rohlíky? Ahoj, ahoj, všichni vás tady vítáme v naší kuchyni, kde jsem právě já, váš Václav. A má dcera Vanda. Vando, ukaž se jim. Ano, tady je moje dcerka. Ona, nezlobte se na ní, ona je taková, ona teď s ní kluče pubertička, takže ona je taková, že jo, taková jiná. Já to chci totiž už někdy domazaný. Ona už chce mít totiž domazaný, takže tady jsem si dovolil jí nakrájit rohlík a má dcera Tomáže. Protože domáže, Vando, tak co? Domáže, tak ten co? Ten jede. No, takže jsme teďko už plný polní. Už to chystáme na stůl. Ale ty už se mě už... Tady máme oslavence. Koukáte s Vašíkem? Auto tam je? Aha. A sloníš mi, muži. Tereska tam nejde vidět. Ožení. To nebude tady. To nebude dovnitř. No. Ne, přátelé, nejsem opitý, ještě jsem sebe neměl nic, žádné kapku alkoholu. Nikdo nevěří po tom záběru. Hodně štěstí, zdraví. Hodně štěstí, zdraví. Hodně štěstí, milý dědečku. Hodně štěstí, zdraví. A teď to můžeš spouknout. Co, tohle to nebo? Dělej, jo, jsi byl rychlej, jo! Vašik byl rychlejší. Tak jsi byl dobrý. Tak to jsme jíhle čekali. Že to zvrli. Přídaj je prostě jako je. To točí velmi dobře do obou stran. Vanda je nejlepší youtuberka. Jsi to jí video ask. A to všechno má trošku nestíhá ten pot. A smrl. Smrl. Smrl já. Se velmi srdnatě bere, ale jsme první vítězství nad Miku Zachyrovou. Mají co oplácet, to už jsem zvědělal. 6 předchozích porážek. Best of. To je obrání, to je obrání, pozotáčka.